Tak můj pobyt v jazykové škole Killarney se mi moc líbil. Hodiny angličtiny byly pěkné, protože náš učitel mluvil dobrou angličtinou pomalu a snažil se nám všechno vysvětlit. Killarney je krásné město, je tady hodně živé hudby, jsou tady skvělí muzikanti a je tady mnoho krásné přírody. Národní park s jezery a s kopci. Moje rodina byla velmi milá, ptala se na všechno, co potřebuji, co bych ráda jedla, pila a ráda si se mnou povídala. A byla ochotná mě dovést a přivést z nádraží a dělala všechno, aby se mi tady můj pobyt líbil. Tak to je asi všechno.